Hello, everybody. This is Hani, and I have here Eva with me from Prague. Ahoj všichni, zdravím. Tady je Hani a mám s sebou Evu z Prahy. This is a very urgent, request to all our friends in Slovakia, in Czechia, in Poland, in Romania, in Hungary, and all the countries, I may be forgetting a bunch of countries as well, what we call the post-communist countries in particular, and anybody else that has a heart for the nations and peace. Tohle poselství je velmi urgentní. Urgentní poselství pro vás všechny, kteří jste v Čechách, na Slovensku, v Polsku, v Rumunsku a v dalších zemích východního bloku, dalo by se říct v postkomunistických zemích a i pro všechny, kteří touží žít v míru a v pokoji. If there's ever been a time to pray and fast for peace in some conflict, this is it. Pokud kdy byl někdy čas na to, aby jsme se modlili za a postili za klid, za mír a utišení konfliktu, tak teď je ta správná doba. I'll explain why. Some of you know that we have built an intelligence console a few years ago. Já vám vysvětlím, proč to říkám. Někteří z vás víte, že před zhruba 2 lety jsme začali budovat něco, čemu říkáme duchovní zpravodajství. It's based on spiritual intelligence. Je založené na duchovním zpravodajství, na duchovním sběru informací. We began to see these things happening almost 2 years ago, and especially about 3-4 months, we began to see that it's going to be an escalation of the conflict between Russia and the whole Eastern Front and Ukraine. To, co se teď děje, jsme začínali vidět už před 2 lety a speciálně teď poslední 3-4 měsíce se ty informace k nám dostávaly v mnohem intenzivnější míře a všechno se týkalo právě eskalace konfliktu mezi Ruskem, Ukrajinou a celým východem. And we got warnings from God that this may even escalate and go beyond just Ukraine. A získali jsme varování od Boha, které nám říkalo, že tenhle konflikt by mohl zasáhnout i za hranice Ukrajiny, že se na jejich hranicích nezastaví. And it was not pretty. A nejsou to dobré zprávy. There was bloodshed and there was, killings on the streets, and I mean it was not pretty, some of those warnings we got. Některé z těch varování nebyly vůbec příjemné, nebylo to nic hezkého na pohled. V těch varováních byly popisované scény plné krve a zabíjení na ulicích. That was in some of the Eastern European nations. It was not only Ukraine, that it went beyond Ukraine. A i tyhle zprávy nám ukazovaly, že se to vylilo za hranice Ukrajiny, protože to varování nebylo na území Ukrajiny, ale už za hranicema v okolních zemích. And you know what that means? This means that if it goes beyond Ukraine, it's going to definitely be a global conflict. A vy víte, co to znamená. Pokud se tenhle ten konflikt vyleje za hranice Ukrajiny, tak v tu chvíli se to stane celosvětovým konfliktem. It's not going to just stay between Russia and Ukraine. Už to nebude jenom záležitost Ukrajiny a Ruska. And there was some news about possible dialogue happening in Minsk between Russia and Ukraine. Vy víte, že teď v poslední době se začíná mluvit nebo ve zprávách i víme, že je možný dialog mezi Ukrajinou a Ruskem v Minsku. So I'm urging you to pray and fast for that dialogue to actually happen and there will come to some peaceful agreements and end this violence. Takže já vás urguji, já na vás naléhám a prosím, modlete se, postěte se za to, aby tenhle ten dialog proběhl a aby proběhl tak, že jeho výsledkem bude nastolení míru v Rusku a na Ukrajině. War often doesn't solve anything. Velmi často válka nic nevyřeší. Even if there is a
somebody who's a victor and somebody who's a victim. Wounds linger for decades and generations. I když na konci války bývá vítěz a bývá poražený, ve skutečnosti zranění, ke kterým v průběhu té války došlo na obou dvou stranách, zůstávají po generace a generace. So let's pray that this conflict ends at the early stages of it. Tak pojďme se modlit za to, aby tenhle konflikt ustal a zastavil se ve svých ještě začátcích. Friends, also if some of you get some dreams about the situation, please share it with us. We base our spiritual intelligence primarily on dreams. And, you know, God can give anyone a dream. You don't have to be a special spiritual person, but somebody who's just with an open heart. So we welcome anybody's dreams to share with us. And jestli budete mít jakýkoliv sen ohledně téhleté situace, prosím, sdílejte ho s námi. Bůh dává sny úplně každému. Nezáleží na tom, jestli člověk je super duchovní nebo jakkoliv, v jakémkoliv, nevím, jak jinak to říct, a prostě Bůh dává sny skutečně každému a pokud byste měli sen ohledně téhleté situace, prosím, pošlete nám ho, protože naše duchovní zpravodajství zakládáme právě na zprávách, které nám Bůh posílá skrze sny. So I want you to join us now and just I'm going to lift up my heart to God. And so also just let's pray even right now, this minute. Father, we lift up this possibility of the men's dialogue to happen and we ask you, Father, would actually happen. Pojďme se modlit právě teď se mnou a pojďme nebudeme na nic čekat, pojďme se teďka zhodnout, pojďme se modlit teď společně. Bože, Otče, my tě prosíme, aby si dovolil tomu dialogu, aby nastal ten dialog. And that the spirit of peace would rule over these meetings. A modlíme se za to, aby duch pokoje královal a vládnul během těch sezení a během těch dialogů. We pray for divine resourcefulness in the negotiations process. Modlíme se za proces vyjednávání, aby byl plný nadpřirozených zdrojů, aby byl plný Boží inspirace. We pray this in Jesus' name. Za to se modlíme v Ježíšově jménu. So, friends, thank you. You know, you can continue the praying and with your friends, family, you know, your communities and all that. But please, again, if you get any dreams, share it with us. And, you know, some of you may not really think dreams are that valuable. But listen, you know, all through history, God spoke to man in dreams. You know, no matter where your background is or no matter, you know, who you are, if you think that you're important to God or not. I mean, dreams is God's language. If you look in the Bible, from the beginning to end, God spoke in it to guide and warn and bless his people in dreams. He even warned some kings and rulers in dreams that didn't even know him. Takže přátelé, pokračujte dál v téhle modlitbě. Pokračujte se svojí rodinou, se svými přáteli, v modlitevních skupinách, v církvích, ve sborech, v kostelech. Prosím, pokračujte dál v téhleté modlitbě. A jak říkám, pokud máte nějaký sen, pošlete nám ho. Tady pod videem bude link, kam ho můžete poslat. A vy, kteří nevěříte moc ve sny, nebo nemyslíte si, že by sny byly tak důležité, připomínám, že Bůh vždycky mluvil skrze sny. Když se podíváte i v biblických příbězích, vidíte, že Bůh častokrát zjevoval svoje strategie, svoje řešení, upozorňoval, vedl lidi, ochraňoval lidi a i národy skrze sny. A dokonce mluvil ve snech i k vládcům národů, které nepatřili Bohu, k vládcům, kteří neměli izraelského Boha jako své. So, blessings to you all, and the link is going to be in the comment. And well, ciao till next time. Takže požehnání pro vás všechny a loučíme se zatím do příštího videa.